Gulvočka, čučorietka, servítky. Toaleťák. Toaleťák. A povedz tie stříkačky. Já 333 stříbrných stříkaček přeletělo přes 333 stříbrných střech. No, tak to si zajebal. Anebo od poklopu ke poklopu kouli kouli. Ha! Gej. Hej, a teraz si ja poviem. Naolejujeme linoleum, alebo nenaolejujeme linoleum? Skús. To je trapné, to umím. No daj. No ale za chvíľu. Tak to jo. Naolejujeme olileum, alebo neolejujeme olileum. To si zajebal. Alebo skús... čo to bolo? Železo, oželezilo si sa, koleso, okolesilo si sa. Koleso, okolesilo si sa. Losisa. Nie, železo, oželezilo si sa. Železo, želeli sa. Ja jdu sa vyčúrať a jdu kúřiť.